Servus, Oliver. Servus, Aurele. Hledal jsem vás na plese snad hodinu. Prý vás viděli na galerii. Vyloučená věc, nemohli. Nemohli, no. Klára se za boha nedá přemluvit. Ten fialový rukopis, no, dámský rukopis, no, rukopis Melity, prostě jdu čista zničil, takže si šla lehnout. Já tady na tebe celou dobu čekám, tak jsem taky nechtěl ztrácet čas, tak jsem se do toho rovnou pustil. Co děláš? A korektury na tuto středeční vernisáž, tady si to musíš snad celý přepsat. Jo. Je to hnus. Melita dobře věděla, že se chystáme na bál, přesto se vynutila schůzku. Hlava ujetá. Vždycky jsou divný stvoření. Moc divný. Telefonovat se jí zdálo riskantní, tak místo toho pošle dopis psaný tou svou stupidní rukou. To je absurdní. V rámci té své iracionální iniciativy naléhá, abych se s Klárou okamžitě rozvedl. To je šílené. Oni nikdy nevycítí, že něco skončilo. Víte, jenom na nich tak nikdy nespadne opona. A k tebě to můžu říct rovnou, všechno má svůj konec. Jako zapalovat útník, který zás, to prostě to nemá smysl. Víte, komplikace je v tom, že Melita je v jiném stavu. Cože? Dnes se Klanfarovi po našem odchodu přiznala, že je těhotná a že to dítě není jeho. Ježiši Kriste! Počkej. Nekoukej na mě, já odsem nejsem. Počkej. Řekla mu, že má milence a že to manželství stejně považuje za uzavřený. A hned volala advokátovi ohledně rozvodu. Ježiš Kriste. No ta ženská, to je prostě neuvěřitelná kráva. Žádala po mě, abych se sem už vůbec nevracel. Chtěla, aby jsme se ještě teď v noci nastěhovali do hotelu a žili spolu veřejně. No tady prostě zůstává rozum stát nad tou její logikou. Ona je šílená. Blbá! No. Šíleně blbá! Naštěstí se mi podařilo přesvědčit, aby aspoň pro dnešek zůstala doma, než se trochu zpamatuju. Gottseidank! To je. Aspoň to! To je neuvěřitelná ženská, to je naprosto neuvěřitelná ženská. Mně se čím dál tím víc zdá, že ty samice jsou naprosto inferiorní stvoření. To jsou živočichové nižšího druhu. To jsou podivné rostliny. Ne, to jsou houby! Houby bez mozku! Plné hormonů, které nevydrží bez mužky ani 5 minut. Já mám v hlavě, jako kdyby mi někdo přijel po mozkové kůře špinavým hadrem. Melita se nesmí rozvést. Melita ne. Rozvod ne. Pane Bože, co budu dělat, až tady ráno zazvoní telefon? Je ona normální? Je ona vůbec normální? No není, není. Podívala se ona na sebe v poslední době vůbec do zrcadla. To je znikotinizovaná, vychrtlá, vyzáblá, hysterická baba. A tak vyzáblá ne. Ale je. Já vůbec nechápu, kde se v tom morbidním stvoření bere taková fyzická náročnost. Jako milé zlaté ženská, která má svou 35 a se vůbec nemůže dovolit mít tak vysoké fyzické nároky. Či já jsem Melitu postiženou tou její iniciativou vůbec nepoznával. Blábolila, že spolu navždy odejdeme do Florencie, chápeš to? Už mi říkala odpoledne. Ale chápeš to? No, že si to navrhnu. A prosím mě, ženskou, to člověk na fantazii. No počkej, navrhnu si. No jo, ale v posteli. Já ve skutečnosti nenávidím scény, já nenávidím avantýry. To se tak nevýšlovně, tak neskonale příčí mým zásadám, mému temperamentu. A už jsem taky starší, tohle noční randění po kavárnách, to prostě pro mě není. Koselzy, hysterické výlevy, to jsem nenáviděl, když mi bylo 20. A tož teď, to já potřebuju tvořit. Samota, tvorba, kreativita, to je otisk mého já. Protože to jsem skutečný já. Jak se o to můžu soustředit se všemi těmi schůzkami, telefonáty, štupiními dopisy v 10 hodin večer v sobotu. Fialovým inkoustem ještě přímo do ruky manželky. No, já okamžitě poznám, že to ty krávy Melity. Jako by nestačilo, že už šílí kvůli ledě. A přitom led, to je jediná inspirace, to je to moje důležité životní, ale hlavně tvůrčí etapy.
Leda je ještě dítě. Já bych bez ní už já už bych bez ní ani vůbec nedokázal tvořit. Já to musí Klára pochopit. Já už nemám čas mrhat svým talentem. Ve mě už všechno ochabuje a tahle ta mladá holka, ta ve mě dokáže probudit ten prvotní animální neklid. Její vůně mě regenerují. Mě se nikdy ještě s žádnou modelkou tak úžasně netvořilo. Chlapče, pambu ti požehnal, pracuj, tvor. A miluje mě, miluje mě. Však píšu taky ve svém článku, že tvoje Leda slabuťákem potvrzuje 5000letou zkušenost velkých uměleckých epok. Jsou to v podstatě 3 stupně. Pyramidy, Michelangelo a ty. Tak to ale je. Skvělý. Já píšu, Ledina podoba je pojednána s ingeniozní flotací. Ty jsi skvělý. Tělo této ledy oduševněle, co svědčí o tom, že bylo vytvořeno nejen virtuózní, doslova mistrovskou rukou, ale že je v pravém smyslu superprojekčí tvého ega. Ty jsi skvělý, Olme. Ano, já si myslím, že to tak je. Ty jsi skvělý. Bílá, nádherná led a tento divokrásný symbol mladé ženy, která sní svůj božský sen o splynutí s božskou lampou. Ty jsi geniální, Oliver. Já myslím, že ty to je dobrý. Ty jsi geniální a já trvám na tom, že ty jsi jeden z našich největších mozků. A já proto úplně vážně uvažuji o tom se s ní oženit. Já nikdy neodolám magii tvých slov. Ty jediný, ty máš skutečnou kulturu výrazu. Ty jsi jediný gentleman, ty jsi pan někdo, ty jsi pan někdo i s těmi svými prázdnými kapsami. I když často se lžeš jako člověka a nejsi umělecky loajální, asi bez charakteru. No, já tě mám rád, nebo já tě obejdu, počkej, odpust, je strašné. Ne, i když tě občas vidím i trochu negativně, jo? Nikdy neopomíním tvé nedostatky, tvá negativa, uvádět do širších souvislostí z negativy prostředí. Ty jsi skvělý. Já tě vlastně miluji za tvé nedostatky, protože miluji. Právě na ní, já na ní vytvářím svou kritičnost. Já jsem přesvědčen, že tvoje největší deviza je opravdu ambice. Dá se říct, že ty jsi lev plný ambicí. Jo, pojď sem ke mně, Olivere. Co to dělá? Dobře. Olivere. Jdete tam jako v putice. Hovada. Ty nespokojená, neukojená ženská! Nežmi! Snad můžu ještě ve svým bytě přijímat hosty, ne? No se ještě nežmi. Můžu! Pane bože, co budu dělat, tak se tady ráno objeví ta kráva se svými kufry a s tou stupení iniciativou. Ale já teď stavím z cihel svůj dům. Já nemám čas na žádné avantýry s Melitou. Já to zjistě, co se děje. Je Melita doma. Doprovoděš jí bač domů. Počkej mě ještě, pojď. Kus. Ano, vy na tý žlavy tu její logiku, ty její stupidní nápady. To je Fanny? Tady doktor Urban. Fanny, já jsem se chtěl zeptat. Cože? Je. Já se u vás stavím. Já jsem tam za pár minut. Vyzvednu osobně ten dopis. Díky, Fanny. Tak Fanny říká, že možná Fanny přiměla domů napsat 2 dopisy. Jeden pro kamfara a druhý pro mě. A hned někam odběhla. Já jdu zjistit, co se děje, to je šílené. Zby si můj motocykl. Ledo, ty moje eterická ledo. Ledo. Maria, zastavit tohleto. Rozjetý šílenství. Takže ta... Ta kráva zase odešla z domova. Teď v noci. Pane bože, co budu dělat? Kláro! Otevři!
Co to je za dětinský vtip? Okamžitě otevři ty a Melita, vy objevíte ty největší krávy, co znám.